Hi there, my dear English hackers. Vítám vás už v 22. díle z naší série o anglických gramatických časech. A jak dobře hádáte, i tentokrát budeme pokračovat v dalších způsobech, jak vyjádřit budoucí děje v angličtině. Konkrétně se mrkneme na budoucí čas průběhový. Tak pojďme na to. Možná si teď říkáte, že těch vyjádření budoucích dějů je v angličtině nějak zbytečně mnoho. Ano, je jich mnoho, ale každý z těch způsobů má svou určitou roli. Takže neřekla bych, že jsou zbytečné, jenomže je jich prostě hodně. No a my už jsme se bavili o těch čtyřech základních. Řekli jsme si o budoucím čase prostém, o tom, jak vyjadřovat budoucí děje pomocí vazby to be going to, přítomného času průběhového a přítomného času prostého. Všechny vám nalinkuju tady dole pod videem, pokud jste to propásli. Tentokrát ale přišel čas na trošku pokročilejší způsoby vyjádření budoucích dějů a trošku netradičnější nebo netradičnější, méně používané způsoby vyjádření budoucnosti v angličtině. Konkrétně, jak už jsem zmínila, je to budoucí čas průběhový neboli future continuous. V tomhle videu se mrkneme na to, jak se tvoří. V dalším videu si řekneme, jak se používá. A v dalším videu si porovnáme budoucí čas prostý s budoucí časem průběhovým, abyste byli schopni tyhle dva časy efektivně a prakticky rozlišit a naučili se je používat. Takže, jak se tvoří budoucí čas průběhový? Budoucí čas, takový ten gramatický budoucí čas, se tvoří pomocí modálního slovesa will. To už víte. No a jak se tvoří jakýkoliv průběhový čas? To už taky víte. Vždycky je tam sloveso be v nějakém tvaru. A podle toho vlastně gramatického času se ten tvar mění. A sloveso s koncovkou ing, čili gerundium. No a když to dáme dohromady, tak si krásně odvodíte, jak se tvoří budoucí čas průběhový. Čili máme tu kdo co, vždycky podnět na začátku věty, pak následuje modální sloveso will, pak následuje sloveso be, takhle v infinitivu, protože po modálních slovesech vždycky následuje infinitiv, žádný mosteček to, nic takového. No a pak tu sloveso s ingovou koncovkou plus zbytek věty. Takže ten vzoreček vypadá takto. Kdo co? Will be doing something. A to je celé. To will be doing je pro každou osobu úplně stejné. Vy víte, že to modální sloveso, nebo jakékoliv modální sloveso, má pořád ten stejný tvar. Takže kdo co? Will be doing something. Takže takto se tvoří kladná věta. Pojďme si to ukázat na větách. Třeba já budu vařit, se řekne I will be cooking. I will be cooking. Takže kdo co? Já, I will be. A co budu dělat? Cooking. Čili cook, sloveso, s koncovkou ing. I will be cooking. Vy pojedete, nebo ty pojedeš do Prahy a budeš řídit. You will be driving to Prague. You will be driving to Prague. Ona bude pomáhat svým rodičům. She will be helping her parents. She will be helping her parents. On bude číst knihu. He will be reading a book. To bude fungovat. It will be working. My budeme obědvat. We will be having lunch. A oni budou spát. They will be sleeping. Takže vždycky kdo co, pak je to will be, to je neměné, a pak plnovýznamové sloveso s koncovkou ing plus zbytek věty. Takže somebody will be doing something. To je ten vzoreček, do kterého pak jenom dosadíte to, co chcete říct. Pozor ale, vy už víte, že to will se v hovorové řeči často zkracuje na l. Takové to apostrof l. No a tak tomu je i u budoucího času průběhového.
Takže v mluvené řeči často neřeknete I will be cooking. Řeknete I'll be cooking. I'll be cooking. Řeknete You'll be driving to Prague. You'll be driving to Prague. She'll be helping her parents. She'll be helping her parents. He'll be reading a book. He'll be reading a book. It'll be working. Bude to fungovat. It'll be working. We'll be having lunch. Budeme obědvat. We'll be having lunch. A oni budou spát. They'll be sleeping. They'll be sleeping. Takže pozor na to. V mluvené řeči se to will často zkracuje a potřebujete trochu vytrénovat ucho, abyste to tam byli schopni zaslechnout. Takže to je kladná věta. Kdo co will be, pak sloveso s ingovou koncovkou plus zbytek věty. Takže kdo co will be doing something. Neboli kdo co bude dělající něco, když si to přeložíme takhle úplně doslova. Kdo co bude, will be, dělající, doing, něco. Zbytek věty. OK, takže to je kladná věta. A teď, jak by se tvořila záporná věta? Jednoduše tak, klasicky, že to modální sloveso will dáte do záporného tvaru a zbytek už je stejný. Takže jak vypadá zápor od will? Will not. Will not. Nebo také zkráceně won't. A samozřejmě ta zkrácená verze se používá mnohem častěji v té neformální, mluvené, běžné angličtině. To will not byste použili častěji v nějakém oficiálním psaní, například v eseji nebo v nějaké zprávě pro šéfa a podobně. Takže řekli byste I will not be doing something. Nebo I won't be doing something. Takže doslova někdo nebude dělající něco. Kdo co won't be doing something. Nebo will not be doing something. Takže já nebudu vařit. I will not be cooking. Nebo I won't be cooking. I will not be cooking. I won't be cooking. Ty nepojedeš do Prahy, vy nepojedete do Prahy. You will not be driving to Prague. You won't be driving to Prague. You will not be driving to Prague. You won't be driving to Prague. She will not be helping her parents. Ona nebude pomáhat rodičům. A ve zkrácené verzi, she won't be helping her parents. On nebude číst. He will not be reading a book. He won't be reading a book. He will not be reading a book. He won't be reading a book. Překládejte se mnou. Jak byste řekli, nebude to fungovat v budoucím čase průběhovém? It will not be working. It won't be working. It will not be working. It won't be working. Jak řeknete, nebudeme obědvat. Yes, exactly. We will not be having lunch. We won't be having lunch. We will not be having lunch. We won't be having lunch. A oni nebudou spát, by se řeklo. They will not be sleeping. They won't be sleeping, zkráceně. Takže to je zápor. Kdo co nebude dělající něco. Kdo co won't be, zase ta neměná část, doing something. Pojďme na otázku. Jak se tvoří otázka, když máte modální sloveso? Přesně tak, přehozením slovosledu.
čili podmět, s tím modálním slovesem si vymění místo. A tím tomu bude i tady. Takže máme místo I will I? A zbytek věty je stejný. Takže will I be cooking? Will I be cooking? Budu vařit. Čili místo I will be máme will I be? Will I be cooking? Pojedeš ty do Prahy? Budeš ty řídit do Prahy? Nebo vy? Jak byste to přeložili? Takže místo you will máte will you be driving to Prague? Will you be driving to Prague? Bude ona pomáhat rodičům? Will she be helping her parents? Will she be helping her parents? Jak byste řekli, bude on číst knihu? Will he be reading a book? Will he be reading a book? Čili místo he will máme will he. Bude to fungovat? Jak byste to řekli? Will it be working? Will it be working? Cool. Budeme my obědvat? Will we be having lunch? Will we be having lunch? A budou oni spát? Jak byste to přeložili? Yes, sure. Will they be sleeping? Will they be sleeping? Takže to je otázka. Máme tu modální sloveso, které si tvoří otázku samo, stačí jen přehodit slovosled. Takže ta otázka vypadá takto. Will, kdo co, be doing something. Bude někdo dělající něco? Will somebody be doing something? A to je otázka. No a jak je to s krátkou verzí odpovědi? Vy víte, že krátká verze odpovědi se vždycky tvoří pomocí toho, co vám vytváří otázku a zápor u toho daného času. No a co je to tady? Modální sloveso will. Takže když se třeba zeptáte, will you be driving to Prague? Pojedeš do Prahy? A vy chcete říct, ano, pojedu. Ne, nepojedu. Místo toho, abyste opakovali celou tu větu, ano, pojedu do Prahy. Ne, nepojedu do Prahy. Tak co řeknete? Yes, I will. No, I won't. A to je celé. Takže, will you be driving to Prague? Yes, I will. Ano, pojedu. No, I won't. Ne, nepojedu. OK, a pak jsme tam měli třeba tu větu, will she be helping her parents? Bude ona pomáhat svým rodičům? A chceme říct, ano, bude. Tak co řeknete? Yes, she will. Ne, nebude? No, she won't. Will she be helping her parents? Yes, she will. No, she won't. Nebo třeba jsme tam měli... Will they be sleeping? Budou oni spát? Ano, budou, se řekne. Yes, they will. Ne, nebudou, se řekne. No, they won't. Will they be sleeping? Yes, they will. No, they won't. A to je všechno, co potřebujete vědět o tom tvoření budoucího času průběhového. Takže kladná věta. I will be cooking. Nebo zkráceně, I'll be cooking. Zápor. I will not be cooking. Zkráceně, I won't be cooking. Otázka. Will I be cooking? Nebo když tam chceme přidat nějaké tázací zájmeno. What will I be cooking? When will I be cooking? Why will I be cooking? No a krátká verze odpovědi. Will you be cooking? Yes, I will. No, I won't. Tak jo, máte nějaké otázky, Englishekři? Pokud ano, pište tady dolů do komentářů.
Já se na vás mezi tím budu těšit v dalším videu, ve kterém se podíváme na to, jak se tenhle gramatický čas používá. Tak jo, moc díky za sledování, mějte se hezky a uvidíme se zase někdy příště. Bye!